Vážíme si vás. Jste součástí naší familie. Držíme nad vámi ochrannou ruku, ale očekáváme od vás, že budete stále stejně dobří prodejci HBO. Zde je jednoduchý návod, díky kterému zůstanete ve hře. Pravidlo 1. Slibujte novým zákazníkům hory doly, buďte na něco nejsladší. Pravidlo 2. K získání podpisu na smlouvě se nebojte použít kouzlo osobnosti, případně i černou magii. Pravidlo 3. Zákazník vás vyhodil? Pořiďte si rafinovaný převlek a vraťte se znovu. Pravidlo 4. Dal se před vámi zákazník na útěk? Pronásledujte ho na zemi, ve vodě i ve vzduchu. Pravidlo 5. Všechna předchozí pravidla zklamala? Je na čase použít hrubou sílu. Sami vidíte, že díky tomuto návodu vám půjde prodej jako na drátkách. Ale pamatujte, pokud selžete, pravidlo 5 neplatí pouze na zákazníky. To víte, my nejsme televize, jsme HBO.